Ahoj lidi, já jsem Filip. Počkej, oni jsou s tebou, jo? A hrajeme Mafii 2 s Prokopem. Ano. On hraje. Kurně. Potom si A budeme zahraje točit jenom Filip. takový krátký video, prostě 8 minut. Tak to komentuj, Prokope. No, počkat, jen s náma. Jo, tak já už asi vylezu. Tak jo. Počkej. Zkusím poběžet. Aha, tak nic. Pak, hej. Pak to stopneme, že bych to zkusil ještě já, Prokope. Jo, tak jo, počkat. Ale to je hezká zbraň. Jdeme. Počkat, tady. Ne? Já už jsem to hrál a tak to hraju po čtvrtý, tuhle misi konkrétně. A tak to je velmi... Já budu spíš mlčet. A jsou tam hodně spustí teda. Jo, jsou. Dělej do něj. Tak, a tak A ty munice. jo. Zabili. Jsi mrtvý. Co musí hodně bolet. Já myslím, že je to zabije, ale ne, že budou hořet. To je hustý. No, hodně zprostý. Zbraň. Ty jo, tak tady si naberu asi. Hej, vem si ten kulomet, ten je lepší. Ten německý Jo, už kulomet, už ho mám. Počkej, jestli tohle dobiju. Oh. Hej, tady, tahle pistole je dobrá hodně. Jo, ne, to je ta německá. Ale ne, neber tu. Není to neber někde tu Playboy? Počkat, nemůže to být Playboy. Je tady bouchačka, je tam. Tady. Počkat. Ale ne, vem tu německou. Ne, tak tady ne. Vem ten německý kulomet aspoň. Já už ho mám, počkej, já si ho vezmu. To je nejlepší úplně. Víš, to s tím můžeš střelit na rychlo. No, počkej, já se tady teda skryju, když mě to říká. Je nejlepší. Makaroni. Ale jako já moc... Počkat, není to žádný? Hej, víš co, ale jako ono to vůbec nezdržuje. Ten YouTube nebude opažený. Fuj. To je dobrý. Dobré. Kurně. Hej, mají tady náboje, aspoň nějaký. Počkat, nemají náhodou? Jo, ať si, hej. Ne, oni to mají jenom tu pušku blbou. Počkat, nejsou to nějaký peníze? Ne, tak ne, já jdu vykopnout teda ty dveře. Bacha. Kurně, střel. Dobrý, v pohodě. Ty krávo. Aha, oni zastřelili toho chlapka. To je jako vojna. Já nevím, počkat, to budeme muset... Bacha, zdrhej! Bacha z těch dveří. Ty krávo. My god. Hej, toto bych na vojně nikdy neudělal. A co ty? Bacha, zabijou tě, jsi tuhej. Máš granát? Ne, už nemám, to je na nic. Škoda, že jsem měl jenom jeden, ty. Hej, on má Thompson. Dělej do něj! Ty krás. Ach jo, on chcípne. Hej, zkus si proto dolů, on tam má ten Thompson, to je fakt hrozně hustá zbraň. Ty krás. Počkat, ne, já mám nápad, hele, tady, hej, kámo, kulomet. Ber ho. Počkat, tak to si musím zkusit. Hej, já ustřelím Stalinovi pelici, kámo. Stalin to dostal. Hej, jenže toho ne, ty tam máš nekonečno nábojů. Škoda, víš to, že ji nemůžeš vytrhnout. Víš co? Stalin dostane. Hej, počkej, to jdeš jako na Stalina? Ne, tady to je socha Stalina. Jo, no nějak tak. A Hitler byl, počkej, Stalin byl po Hitlerovi? Já nevím. Ne, Stalin byl v Rusku, myslím. Jo, takhle. S naším Hitlera ani Stalina. A ten už chcíp, že je Hitler debil. Byl to dežo, ale no. Kámo, Ne. Co to je? Tak jako nedivím se moc. Jako... Už jděte domů. Máte tady pečení. Tak jako se moc jo, hned. Tak jako se moc nedivím. Jo, ty vago. Oni tě zabili? Ne. Dobili. A tady. Ne. Takový štěstí. No přesně. Už je to aj Peťa. Přesně. Počkej. Kámo, Co to je za chlapka? to je opravdu... Co to je za týpka? Tak nejvíc štěstí.
Co? Tak jo. Omlouváme se, že jsme to stopli. A tak jako. Jak je dlouhá ta scénka? Krátká a tady se jenom budou mazlit, líbat a potom pojedou autem. A já řídím? Ale ne, ty nebudeš řídit, ty se budeš jenom rozlížet. A můžeme to přeskočit? Jestli chci rozhlížet. To nejde přeskočit, ne. WTF. Musíš se rozlížet. Tak já budu se rozhlížet, kde co lítá. Dobrý, můžeme. A tak tvoje těžká mise, úplně nejvíc hardcore, budeš se jenom rozlížet. Budeš hýbat šipku a budeš se tím rozlížet. Strašně těžký, co? Hej, jsem blbej. Hej, rozhledí se pomocí myši. Tak jo, para. Tiskem levý shift. Se podívej za auto. Když se můžu podívat za auto. Ty ten řídit dobře. Jo, takhle. Hej, počkej, to je cool kamera. Hele, fízlové. Fakt. Hej, já bych to na chvíli stopnul, protože jo, máme to ještě 2 minuty. Co teď? Hej, můžu to Střih? Takže to byl střih. Tak. Ale můžu to jak přeskočit? Ne, tak to tady. Jako, To je scéna v baru, počkej. a je to krátký, jako je 30 vteřin. Jo, nějakou chvilku to bude. Dokonce to bude. Teďka vlastně už nebude ta scénka. Ne, dokonce ještě tady. Šmaria. Taková šunka. Jo, no. Šunka hrozná. Taková cigánka. No, je to navíc šunka, tak co? Hej, ještě minuta, jak já to zase stopnu. Takže zatím se mějte. Já můžu to zase... Střih, ano, přijeli jsme v taxíku do nějaký děury. Teď to konečně budou ovládat. Je to VASD. Jo, tak on My naviguj se podle radaru, takže já jedu na hamburger. radar je přesně Hamburger. tady. Hamburger, uděte. Otevři dveře. Hej, jako, uděl si to. Do prčic. Čím můžu? Počkat, hej, jdi domů, kde je tvůj dům? Ne, jdi do bytu své matky. Kde je tvůj dům, počkej. Hej, to je to červený, ne? Jako, mně se nechce chodit tak daleko. Tak já musím do toho červeného. Kam? McDonald? McDonald, ano. Jak můžu zautočit? Počkej, já to znám tady. Tady jdi takhle. Schůdka. Hop. Můžu skákat? Ne, nemůžu skákat. Můžu fláknout toho bezdomovce. Ne a potom, počkej, tak to, udělej tohoto rychle. Potom když dostaneš bouchačku a budeš to asi moc dělat, co chce. Oh my god, super. A můžu jako zastřelovat. Jo. Zastřelovat. Ono to brzo bude končit, tak jako když se to vypne, tak jako se omlouváme, ale loučíme se už dopředu, jakože ahoj. A když se to vypne, tak jako v pohodě. Tak když se to vypne, tak se to vypne. Hej, počkej, kámo, aha, já viděl, že on neměl pistoli, to je jedno. Počkej, tady jdi. Ne, Hej, co je? tady jdi, tady. No, tam máš ty Nebo dveře. no. Živko, neřekli se, vole. Tak. Tak jo. Já nechci vidět starou babku, která Matřin dům, ano. máme mě domů, jenže já tam nechci. Já nechci vidět starou ženskou, která... Oh. Ježiši! Fuj! Však jako se to zbližuje. No tak se zbála, Ježiši. Hej, jak se to dá přeskakovat? Co mám dělat, aby se to přeskočilo? Tady je sice. Escape. Počkat, my vám to přeskočíme. Určitě takový ty dobrý game. Drž hubu. Kam mám jít? Aha, do oblečení. Ahoj, mami, Jdi už se je. hnout do postýlky. Ahoj, mami. Už tak... Je náš pokojíček. Fuj, Ježiši, tam. No. Tak si lehni. Jestli Aha. uvidíme se. Vidíme. Banana. Dalšího dne. Dalšího dne.
A my už budeme asi muset končit, ono se to za 10 sekund vypne, tak... A ne, tak počkej, prostě, už jsme se rozloučili, tak když se to vypne, tak se to vypne. Tak Převlíkni čau, se. zatím, mějte se dobře. Ano, cože, ono se to nevypíná. Převlíkni se. Nějaký bug. To je jedno, tak to tam necháme. Takže vzít O si školní oblečení. oblečení, ano. Ne. Jakož, fuj. Červená bunda. Jak si ten německý oblek, nebo co to bylo? Služební uniformu, ne? Jedu na plný prdy. Tohle je stylový, kámo. Tak jo. Toto? Ne, to není služební uniforma. Počkej, já ti to najdu. Tak jo. Jo. Ne, to služební uniforma. To chcete nejhezčí, to je prostě nejhezčí. Jo, no to je styl svaža, ano, vojáček. Kup si naše, my jsme velký šmejdi. Kup si naše hrnce. Přeskočit. Protože já to fakt musím přeskakovat, protože už jsme to fakt začali DJovi, takže musíme otevřít dveře. Ahoj mami. Mami, prosím tě, můžu se jenom zeptat, jako ty jsi taková homosačka, jdi už do prdele, prosím tě. Já ti nebudu zavírat, já jsem hrozně vychovaný, já nebudu zavírat. Svager. Počkej. Ahoj mami, uvidíme se příště. Počkej, já jdu dolů. Teď se vrátím nahoru, jestli jsou otevřený ty dveře. No, to je škoda. Ta babička se zvedla a vyšla ven. Ne, kudy zase kurňa. A tudy musím. Otevřeme dveře. Počkat, tam dojdeme pěšky. Tak on začne jdi rovně a zadož doprava. Jo, tady si porveš. Počkej, já se nevím, jak se rve kurňa. Mám tě to vzít? Mám si Ne, počkej, jak se dělá myš? To se dělá myší, nebo jak? Tady. OK. Já to s tebou what udělám. the fuck? Ne, počkej. Ale kryj se mezerníkem. Mezerníkem se kryješ, jo? OK. A ty můžeš bourat, Tak kurva. Pojď do mě. Má ti to udělat? Mezerník. a ty prosím přestali zpívat. O, hezký. OK. Tak on se kryj. Si naše hrnce. A do prdele. Kryj se. Kurňa, kryj se. A jdi do něj. A pojď. Vedeš brutální útok a jdeme. Pojď, ty srabe. Boha, už se své. Ty jsi zbeger hroznej. To je sráč. A pojď ty srabe. No pojď ty srabe. Se kryju, ne? Pojď ty srabe. Já si tě ještě jednou. Hop. What the fuck, to nejde. Už sakra chcípni. Jdi k němu, musíš jít k němu. Jdi k němu, až padne. Kryj se. Zmáčkni to, co je tam dole. Hezky, Oh my god, kámo. super. A toto hraju poprvé. No pojď ty zmrde. Pojď se. Ježiši, to je taková prdel. Do prdele, jo správně. To je takový cikán, ty vole. Kup si naše hrnce. Ježiši, to bylo dobrý, ale mě ta mafie začíná trochu bavit. Ježiši, fuj, už to musíme přeskočit. Počkej, to je horší kvalita už. Dík Joeovi. Ale jako... Ne, tam rovně, no, takhle. Ale musíš uznat, Prokope, že jsem se s ním hodně dobře porval. Jo, to je. Kudy teka? Tam doleva. Doleva. Jdi po silnici. Ježiši Kriste, neumíš Taková řídit. šunka. Jo, no přesně. Ježiši. Já budu dělat cíky, že to je takový cík. Tak běžíme. Tada,